Tak poprosím jedničku. Do fitka teda nechodím, jako tady kluci, jsem tak jako jediný. Nějaký sport s tebou bych klidně asi třeba jako dal nějaký kardio, ale to je trošku vedlejší. Takže jmenuji se Anička, budu si tady vybírat z chlapců nějaký můj nejlepší meč. Na základě jejich fotek tak, jak vůbec nevypadají teď. Co ty, proč asi kvůli? To je takhle těžký posoudit jako sám u sebe, ale asi jo, asi určitě jo. Doufám. A z kolikátky na kolik jsi posunula? Tak třeba z pětky na osmičku. Jak moc je pro tebe určitý sled? Tak jako je to první, čeho si všimneš, takže asi jako důležitý to pro mě je, ale ve finále, kdybych se pak jako měla rozhodovat, jestli s tím člověkem třeba chci jít do vztahu nebo ne, tak mi jako ten vzhled nehraje až takovou roli. Ale vybírám si podle toho jako partner. Čau. Ahoj. Ahoj. Tak tady asi u fotky číslo 1, předpokládám, že to je na Vánoce. Je to tak, je to tak. Já jsem dobrá. Jsem tam hrozně hezký zadárek vlastně, co jsem dostal, co to bylo do tričku, takže. Dobře, tak to posoudíme. Tady na dvojce to nedokážu vůbec říct. Hele, to je na tenisovém soustředění. Vlastně jsem dělal dozor poprvé, takže je takový ten důležitý. Ale líbí se mi ten sestřih, ten je super. Na třetí fotce to teda jako... Je tvůj pes? No, už není. Pardon. Ale byl náš, no, byl náš. Jakoby 4 a 5, to tak si můžete pát ruce, protože vůbec nevím, co k tomu máš. Ty taky si měl pěkný sestřih, no, na té pětce. Jo, děkuju, to mi udělal tatínek, no. Já věřím, že by ti to maminka neudělala, no. Vy jste všichni hrozně maličký, podle mě, na těch fotkách, jako. Ale tak chceš mi něco říct, jedničko, tý fotce? Krom toho, že jsem byl hrozně rád, že to byly Vánoce a byl jsem s rodinou a fakt jsem dostal to, co jsem chtěl, tak asi není co. Tak, dvojka. No tak já už jsem ti říkal, odkaď to je. Mm-hmm. To je vlastně z dob, kdy vyhrávala největší vlna. Kdo má největší vlnu na hlavě, tak byl největší frajer, no. Dobře. Docela jsem vedl. Takže na Bieber, rozumím. Yes. Trojka. Já jsem byl s pejskem, že jsem byl určitě spokojený. Byl jsem malej, takže to byl ještě jako bezstarostný život a bylo to super, ale jinak si z té doby moc nic jako nepamatuju, no. Že to nějaká doba je. Dobře, díky. Čtyřka. No já jsem experimentoval s vlasama. Jsem dělal middle part poprvé. Díky, ale ten vyděšený výraz, ten mě fakt baví. A pětka, prosím. To jsem byl asi v druhé třídě a musím říct, že jsem si to v ten moment nakonec dost užíval, protože jsem trošku vybočoval z davu, což mám vždycky jako rád, než když jsem jako všichni ostatní. Ježiš, podle toho to vůbec nejde. Takže si to vůbec nikdo neberte osobně, prosím. Ale asi pětku. Ahoj. Ahoj. Čau. Anička, Mateuš. Ahoj. Ahoj. Čau, jes. Tak jo, tak podle čeho jsi vybírala? Já asi to tady neto. Můžeme být jako korektní a říct, že prostě jsem tak prostě šla takovou deduktivní metodou, ano, ano. Tak jo. A ještě když se koukneš na glow-up tady těch fotek. Jo, tak to teda jo, to jsem se hodně trefila, jestli máš teď vlasy, no, to je velký. Košele zůstala. Jo. A tak tady jsi takový roztomilý, já si myslím, že to je jako spíš takový jako svalový glow-up, byť? Jo, tak je trošku, no. Ale jako tak sluší ti to na... Tady je ten. Jaká teda nastala změna od tadyhle z té fotky, co jsi prošel teda tím glow-upem? Hodně velká, bych řekl. Jsem měl ještě brýle. Aha, to už nenosíš. Mm-mm. Jako občas. Většinou jako na doma. Chceš si mi nějak představit, nebo čím jsi se scharakterizoval? No tak jako ve volném čase chodím hodně do fitka. Jakože hodně. A jinak jsem furt jako na střední. No. A kolik ti je, prosím? 18. OK. A to nevadí, to se ztratí. Jo. Můžu prosím tady po pořadě, ty, jestli bys mi něco chtěl říct k fotce a jak jsi prošel změnou? Hele, tak u mě se to změnilo hodně od té fotky. Bydlím už sám, nebydlím s rodičama jako na té fotce. Osamostatnil jsem se. Taky chodím do fitka, což jsem v té době taky nechodil. Chodíš do fitka a hraješ nějaký sport? Hele, občas si zapinkám tenis, no. Jakože já mám rád jako rekreačně dělat sporty, že není nic jako na profi úrovni, ale prostě nesedět doma na zadku a občas prostě si jít něco zahrát. Dobře, děkuju. Poprosím tady tenistu. Kdybych navázal na tu fotku, tak jsem se v první řadě ostříhal.
To, jako, to je asi ta největší změna. To je super. Ty jsi hrál, když jsi hrál tenis, tak jak jsi vysoký, prosím? Já nevím, 1,78 m, 7 m. Okay. Kolik měříš? 186. Ty vole, to co, možná trošku víc. Dobře, děkuju. Tak poprosím jedničku. Do fitka teda nechodím, jako tady kluci, jsem tak jako jediný. Nějaký sport s tebou bych klidně asi třeba jako dal nějaký kardio. Ale to je trošku vedlejší. Každopádně je mi 20. Jsem, nepocházím odsaď, jsem vlastně z Hradce, dojel jsem sem až z Hradce. Kvůli mě, jo. No, tak to ještě uvidím. Vole, řekni, že jo. Přesně, přesně. Aničko, jestli ti chceme pomoct, jestli bys si chtěla slyšet od každého jejich nejoblíbenější nebo nejlepší pick-up line. Jo, no, to jo, to protože to je strašný většinou. Prosím. No, takhle aktuálně u sebe mám dvě věci, nůž a dyk, a jenom ty se můžeš rozhodnout, co do tebe píchnu. Tak já si převezmu teda žezlo, pejsek. Moje druhý nejoblíbenější jídlo v posteli je pizza. Teď poprosím dvojku. Já jsem jednu nedávno čet, v životě jsem žádnou nepoužil. Nejsi náhodou kapr, že bych tě klepnul? Nejsem, no. A kdo ještě neříkal? Já ale absolutně nevím. Nevíš? To byl mínusový body, ale. Tak třeba, když tě dostanu. To dá, ne? To je výborná. Asi jo, asi dvojku. Máš krásný boty, ale jsi asi na mě malej, no. Ahoj. Prostě jako trošku bazíru na té vejšce, no. Já se nechci cítit, no, stejně velká. Začnu prostřed. Jaký máš názor na chození do klubu, prostě paření? Můj názor na to je takovej, že já to moc nemusím, nebo jako jednou za čas společensky s klukama jdu, ale že bych byl takový ten typ, který by tam chodil pravidelně třeba každý víkend, tak to vůbec ne, nemusím to spíš, no. A toleroval bys ve vztahu, kdyby tvoje holka chodila do klubu? Záleží, jak často, jak pravidelně, s kým a tak dále. A pokud tam je vzájemná důvěra, tak asi jo, ale kdyby to bylo fakt jako na pravidelný bázi třeba každý víkend, tak by to bylo asi divný, kdyby tam jako po každý třeba přišla domů napitá hodně, tak asi by se mi to úplně jako nelíbilo. Ale nic nezakazuju. Dobře, děkuju. Hele, tak za mě jako určitě, když je ta holka se mnou třeba ve vztahu a chce chodit do klubu, tak záleží hodně na tom, jak moc loyal mi bude, protože jako prostě nechci, aby tam šla do klubu a potom přišla, no hele, víš, tamhle to, tam byl týpek. Jako fakt musí být loyal, jinak jako mi to nevadí, jsem tam taky do toho klubu zajdu. Ok, díky. Odpovíš i prosím ty, Treko, na to samou otázku. Jo, samozřejmě, no, tak většinou, když je jenom nějaká akce, třeba nějaký narozeniny nebo tak, okay. Tak jako zajdu, no, ale jinak ne. Ale v rámci, jako kdyby tam chodila moje holka, tak asi jedině se mnou, nebo jako v čase jako vyrazit s kamarádkama, jo, ale. A ty bys mohl sám bez ní? Ne, bych nechodil, se nedělám, z respektu. Okay. Dobře, jo, mě to asi stačí, asi v pohodě. Jako asi trojku. Ahoj. Ahoj, ahoj. Já jsem Filip. Glow up máš, ale je to ten věk. Jo, no. Já jako už to mám v hlavě trošku delší dobu a mám zkušenost s mladšíma. I když říkají, že jsou mentálně vyspělí, tak ty rozdíly tam jsou. Bude to potřeba telefony a já budu muset volat někomu z vašich nějakých kamarádů nebo koho si vyberete a ptát se jich na otázky ohledně vás. Jedničku začnu. Je to teda můj kamarád, hodně dobrý kamarád. To je levý, to nemůže. Trošku vánoční atmosféry. What's up? Ahoj. Dobrý den. Já jsem tady s tím kamarádem na rande. A tak jako tak trošku bych jako potřebovala vědět, do čeho jdu. Tak jestli bys mi ho mohl nějak třeba jakoby popsat nebo mě před něčím varovat. No, tak určitě můžu říct, že Kuba je spolehlivý, milý kluk, takže se vůbec nemusíš na ničeho bát. Takže samý pozitivní věci, jo? No, samý pozitivní věci. Samý pozitivní věci, tak to smrdí trošku, ale dobře. Tak bych se možná zeptala, kdy měl poslední vztah. Už to bude pár let zpátky, no. Ty doby tak samý nezdary, protože ty holčiny buď to nevěděli, co chtějí, anebo s ním těžce vyjebali. Chudák. Jseš moc hodnej, děkuju. Děkuju. Jo. Tak já se podle toho rozhodnu. A je. Tak děkuju. Tak ahoj.
Tak vytáčíme. Tak vytáčíme, řekni, komu voláme, jo? Tomášovi. Ahoj, ahoj. Volám z kamarádu a telefonu a tak nějak jako mi asi nestačí, co mi říká, tak bych potřebovala trošku si ověřit, jestli bys mi o něm něco málo řekl. Ale tak je rande, že to znamená, že velice dochvilnej, milej kluk, cílevědomej. OK. Tak jsem se chtěla zeptat, jestli jsi mi jako doporučoval tím pádem s ním třeba jít na další rande, nebo... No. Jako, já jsem s ním na rande nikdy nebyl, ale můžu ho zhodnotit jako kamaráda a za mě to super kluk. A on mi nechtěl říct, kolik mu je, tak jestli mi to řekneš. Ty jsi mě neptal. No, kolem 35 mu je. Kámo! Kámo, chill! Dík moc, dík. Jaký má vztah s ex? Jako je jako neutrální. Mhm. Jako nejsou v kontaktu, ale jako kdyby se potkali, tak se asi normálně pozdraví, třeba si něco řeknou. A jak je to dlouho? Jak dlouho je to ex? Tak půl roku. Možná čtvrt roku. Něco mezi čtvrt půl roku. Tak děkuju moc. Děkuju. Tak ahoj. Tak ahoj. Jsi jednička. Jsi určitě jednička. Ahoj. Ahoj, ahoj. Jsem Kuba. Anička. Tady tě vidím. Taky. No proč pak jsi si vybral mě? Asi kvůli kamarádovi, ne? Předpokládám. No, ani ne ten telefonát, já jsem měla pocit jako s obou z těch telefonátů stejný, ale jako možná trošku to vyjadřování. Jo, jasně, no. Já to moc jako, tak, to takový trošku mladiství. Jo. Taky ty. Víš? Rozumím. Ale jako tak, to je prostě tak hrozně těžký, jako neber to povrchně, jako ono to fakt. Já to musím. Ale takže ne každému se to může líbit. Jo, jo, tak, takže to. Dobrá. Jo, tak jo. Tak jo. Děkuju. Pojď sem za mnou, prosím. Ahoj. Čauko, jenom vám chceme připomenout odběr, většina z vás ho tady nemá, udělal by nám to radost. Díky, čau. Ahoj. Ahoj, jsem Jira. Ahoj, těší mě. Ahoj. Jo, dobrý, asi dobrý. Ty jsi jo. Asi. Asi. Tak já tady nemůžu vypálit, ne, že? Chápu, prostě, jako, trošku. Já jsem spokojený. Asi. Já jsem spokojený. Ty dobrý, tam asi. Asi určitě. Jsem říkal, že jsi dobrý tu výhru. To je ono, jo, to je favorit. Okay, díky vám. Já jsem zvolený. Dobrý, dobrý, díky. Zeptáme se obou, jestli byste byli teďka, jestli byste chtěli se půjít na 10-20 minut tady po okolí a potom se vrátit. Jo, tak jo. Jo, asi jo, asi můžem. Jo, za mě jo. Za mě určitě, ne, asi. Tak ne, tak ještě spolu nechodíme, takže takhle, že jo. Jaký to bylo, kde jste byli, co jsi se dozvěděl? Tak byli jsme tam chvilku, takže to bylo taková rychlovka, takže jsem se to ještě jako moc nedozvěděl. Dozvěděla jsem se, že to, v podstatě to, co mi říkal a nějaký novinky, jsem se teda jako dozvěděla trošku něco o tom minulém vztahu, na to jsem se trošičku vyptávala. Pak jsem se dozvěděla, že teda jako není moc studijní typ a že pracuje a to, no. A určitě jsem otevřen dalšímu randíčku, aby jsme stihli dopovídat to, co jsme jako teďka nestihli za těch 15 minut, nebo jak dlouho to trvalo. Jak se ti měl líbit vzhledově, 1 až 10? 7, 8? 8, 9, 10, něco takovýho. A charakter? 8. Tak neznáme se, že jo, ještě úplně, ale jako takhle mi sedla z té chviličky, ale 15 minut soudit, to je takový úplně jako... Asi tak nějak jako poznáš podle vyjadřování. Jestli to je v pohodě nebo ne, takže jako vyjadřováním a tak mi sedlo velmi, takže zatím dobrý. Co to bylo za zkušenost? Závěr, shrnutí. Bylo to trošičku nepříjemný jako vybírat si a potom se tady prostě postavit tváří v tvář někomu, komu si prostě jak vlastně jako řek jako nelíbí se mi, no prostě nechci tě. Tak to je takový trošku diskomfortní, ale v pohodě, dobrý. Zase zajímavá zkušenost pro mě. Tady se tam, jestli to bude pokračovat? Přidám si na Instagramu. Nebo si na ní vezmu číslo. Pak ji napíšu a uvidíme se dál, no.